pro vás ještě oproti třeba nějakým jako akčním věcem. A tam to nasere jako mnohem víc, no. A Korine, čau, čau. Jo, zvládnul jsem to. Protože jsem greedy a nechtěl jsem vám dneska rád 10 subů. Mrkni na popisek, stačí dát vykřičník mods do chatu, to tě odkáže na Discordovou roomku. U mě na korporaci přímo do roomky Fallout a tam je připnutý příspěvek, kde je seznam všech modů. I Early Access je skvělý nástroj na ladění hry s komunitou, například Dead Cells to dovedlo k nápadu k epické Metro 2, z nápadu k epické Metro 2, chápu. Chápu. To nefunguje vykřičník moc? Mělo by. Počkej, já se podívám. Já si dokonce myslím, že Baldur's Gate 3 by nebyly tak dobrý, kdyby nebyly v Early Accessu. Problém je, že ono to i ty vývojáře trochu sere, ono se to nezdá, ale jako dělat hru nějak v součinnosti s komunitou je vlastně jako strašně náročný, že jo, a únavný. Modlist, jsem debil, Korine, promiň. A Hendo, vítám tě tady a děkuju, děkuju. Děkuju. Dneska jsem tady, Hendo, na začátku ukazoval novou D&D knihu, co jsem si koupil. A nebo se vrátíš po půl roce k rozehrané příběhovce a koukáš, proč jsou kolem tebe všichni mrtví. Přesně. A začínáš od znova, že jo, zase. Tak, ty si mě... Jo, já to můžu takhle dělat, OK, to je cool. How many chips would you like? Is there anything else I can help you with? To je fakt vymakaný. How many chips would you like? Na žádný nemám. Is there anything else I can help you with? Já mám totiž tohle, jsem si pořídil. A tam jsou ty všechny tarotové karty nádherný a jsem se tady nad tím málem udělal na streamu. How many chips would you like? Dem gamblit, čete. 100 žetonů za 100 zátek. Let's go. Is there anything else I can help you with? Yep. I dig this crazy slang. Dáme ruletku, čete, jo? Je to na vás. To už mám taky, baby. Mě to nepřekvapuje, ale... Place your bets and give the wheel a spin. I dig this crazy slang. Čete, kam to dáme? Červená nebo černá? Zatím zkusíme červená, černá. Pojďte. Červená nebo černá? Design nebo je skvělý, no. Červená 2, černá 1. Dobře, tak když tak pak Auron. Vsadit je F, OK. A teď jsem tam dal kolik? Zvýšit, tyhle, to je strašně debilní ovládání. Já už to chápu. Takhle to totiž podle mě je. Už to umím, čete. Tak, jako správný gambler jsem dal hned krásný all-inek, jo? Takže let's go, jinak jsem o všechno přišel. Mám flashback na tvoje kasino v Končině, očekávám heist, doufám, že nám nějaký bude. Doufám. Tak, no to jo. Právě se napravil zrovna hrát, v tom případě, Korine, dole pode mnou button na Discord, poprosím Hendu, aby ti když tak pomohl, jak, co tam musíš, ty tam musíš totiž odkliknout pár věcí na tom Discordu, tím si otevřeš jednotlivý roomky a otevřeš si snad i roomku toho Falloutu a snad bys to měl najít. No na to. Červená, pojď mi, já jsem plaker. Kamarádi mi říkali, štístko je to tam! Děkuju. Tak, teď čete. Červená nebo černá? A nebo na třetinky bychom to ještě mohli dát. Případně první třetinka, druhá třetinka, třetí třetinka.
jsem dlouho nehrál. Jsem hrál jako malej kluk tohle. A dáme tam zase všechno. To mrdám. Tak, červená, jo? Dobře. To je pruser. Jsou díly chývat. To je cinklý prostě. Kurva! Jsem fakt na strana! Ty vole, cinklý je to celý! Tu máš granát! Ty to má nula! Dostal odvážnej, to ti zase musím nechat. Se nějak zbláznil. Tak ty máš, ty jsi laker. Dobře, tak nejsi. Ježiš, to je ghoul? To je náš ghoul? Kam jdeš, kam jdeš? Help! Tak. A takhle to dopadá, čete. Když moc gamblíte. Chvilku tu nejsem a evidentně už chtěl všechno prohrát. Ne, naopak, já jsem všechno vyhrál a toto jako je oslava. A nyní se dejme Latsu v jeho přirozeném prostředí. Lze vysvětlovat agresivitu v očích při prohrané sázce. Nenáviděný, to nechápu. Vegas právě přišlo o veškerou populaci. Prostě, já nevím, no. Trošku jsme to tu vyčistili, no a je tu hned klidněji, tak. A je to. Napijeme se, dáme si drink. A sami sobě si uděláme krupiérku, přesně tak, Tomáš. Dobře, no, asi to loudnu. Tyhle, koukejte, co umím. Tyhle, to byl triček. Dobře, no, a nebudem gamblit. No, padá to pak se mnou špatně. Aha, já to neuložil, no, to nevadí. Rychle to. Tady máte mody, které Lace používá? No, díky. Tak, rychle to tady teda pošefíme. Welcome to the Atomic Ranch.
Jako přemýšlím nad tím, že některé ty hry, když třeba nebudu tady stíhat, nebo možná ještě, no prostě uvidíme, ale že bych na YouTube dával vlastně jako, že bych je fakt roleplayoval. Si mi rozumíte, že bych jako fakt u toho normálně mluvil a nevím, ještě zatím je to takový nápadíček. Tak. Yep. Tak, a radši už tady nebudu měl bordel. Podíváme se nahoru. To samý hráčové. A to je celá štědře veliký teda, ty lokace. Takže do atomový kovboj vypáčit střední, tak jako... Neodolám. Nuka Cola. Oh. Keep moving. Jsou strašně dobrý triky, co vy tady umíte, kluci, jakoby. Dobře. Oh, šikon se vynořil. Tak co, píchá se tu opravdu, nebo je to celý jenom nahraný? Jenom fake, podle mě. Když akorát je to tak, čoze. No. Oh, nejtěžší, počkej, ale mám na 100, ne? Nemá? Myslím, že jo? Sandman rozpočítat se v písek na podlahu, jo, no. Super moment, aby paní Kolombová vyšla do dveří. No, takže tady chybí ještě teda 5, jo. Musíme si dát příště do... Spousty věcí ještě tady musím dělat. Tak jo, tak na to zatím teda serem. Máme tu nějaký kvestiároše. Mrkneme ještě na zbraně. Silver Rush. Jo, to jsou ti leti. OK, kde tady budu teď kont? You seen Dixon around? He said he'd be back today. Posílá mě Julie Farkasová, mám ti pomoct vystřízlivět. Julie? Oh, I love Julie. She's such a nice lady. One time I was working on the water pump and she came over, put her hand on my shoulder and told me I was doing a great job. Great job. Milamičko, čau. I just choked up and didn't say nothing. Compliments are so rare these days. Proč nenecháš toho chlastu? Drop drinking. I've been drinking for a straight month. Listen, I've tried to stop, but the withdrawal symptoms are so bad, I feel like I'm gonna die. I can't stop now. Myslím, že dovolí tolik alkoholu. Dixon sells me booze dirt cheap. It does the job, but it tastes like paint thinner, and I feel like I'm gonna die if I stop drinking for a day. I swear that guy's trying to kill me, but what can I do? Drinking other booze doesn't cure the sickness like his. To je mazec, okej. Okay. Takže musíme za tím týpkem. Okidoki. Takže pak to... No, okej. To začíná být veliký, čete. To začíná být spost. Oh, to je zabouchán do grandu, kámo. Welcome to the Silver Rush. New Vegas' best source of laser and plasma weapons. No tak.
afraid I'm going to have to search you before letting you in. The only weapons allowed on the premises are the ones we're selling. Okay. This should only take a moment. There. I've stowed all of your weapons and cleared the inner. When you leave, I'll hand them all back to you. That cool. The bosses are having a meeting. You'll have to wait until it's over. Ty krávo, to je hustý. Čete? Mr. Soren, please get to the point. The second half of your payment is late and I want to know why. Miss Van Graaff, my associates and I have decided that we wish to renegotiate the terms of our deal. Might I ask for what reason? The shipment was delivered. The guns were tested before leaving this facility. Regardless, we feel that the quality of the weapons is below expectation and hope to adjust the price accordingly. Ah, I think I understand what the issue here is. Excuse me for a moment, would you? Do it. Never break faith with the Van Graaffs, Mr. Soren. I expect you'll have the rest of our payment ready tomorrow morning. Okay, everyone. Show's over. Back to work. Ty vole! Ty krávo! Ale já to tu chci vyloupit. Holy shit. Holy. Koukněte, kolik tam toho je. Co bych to tu celý vystřílel? Smrtne, čau. Atomic Wrangler je nejkontroverznější celém Falloutu New Vegas, respektive ne to kasino, ale ta prostředka na rohu, co řve. Pro Tristy Horny, Atomic Wrangler, have you covered? Proč? Protože Daber se na prostředku byl pouze na ale tak to chápu, no. A vítám tě tady. Ježištára mě tak baví. Co by jsme to jenom vyzkoušeli? Já to jenom vyzkouším, já dostanu strašně, jo, ale tak, jo, vlastně já tady nemám tu zbraň, proto je to vyřešený. Ale kdybych si jednu ukradl a oni by to nezjistili a postřílel je. Odhalen, proč to říká odhalen? Fuck. To určitě nějak půjde. Ve skrytu, ha! Ha! Schovám za to. Čumte, čumte, čumte. Kurva. Teď už mě nikdo nenajde. Teď už mě nikdo nenajde. Tak to je teda. Rupu, pi, rupu. Au, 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 au. A mám steampack, mám steampack, mám steampack. Dám si psycho. A dám si super steampack a vyčištěnou vodu a... nevím, všechno prostě. Co dostávám, ale není to, není to vybrat, není to nemožný.
Boone zemřel. Ale proč? Boone mi uletěl. Uděláme to ještě jinak. Mám ještě jeden nápad. Se pozdávají tady. Asi proto, jak mu lítla hlava, na to lidi umírají. Já ty kec, prosím tě. Zrovna pistole, tam byly ty. Nebudeme mu říkat, že mu ta pistole spadla, jo? Tak to nejde, no. Hey. Ta hra mě prostě svádí, abych to tu vybílil. Dobře, nejdřív se s ním pokecáme a pak to tady všechno rozsekáme. Get the fuck away from me. The last man who bothered me volunteered to help test our weapons. Tyba, ještě s tím takhle machrujou, ne? Sráčové. Čumte na to! Ty vole. Laserové, ooo. Třeba prsková laserová puška, ooo. Vrhač plazmy? To kurně. To chci, to všechno chci. Welcome to the Silver Rush, where only top of the line energy weapons can be found. What can I do for you? Hey. Nejdřív se zeptám na pár poznámek, otázek. Not at all. There are chief competitors in this region and many others. That makes them our enemies. While I respect their business acumen, I'm obligated to try to destroy them however I can. That's business, after all. Máte nějakou práci tady? It just so happens a position opened up recently. We currently need another body to guard the entrance outside. Think you can handle that? No jasně. Wonderful. I already have a man outside who can show you the ropes and get you set up. His name is Simon. He's been with the family for years, so listen to what he says and follow his instructions. Tak jo, dobrý. Welcome back. Did you have news for me, or are you just here for the guns? Takže tohle je rodinný obchod? Yes it is. My brother and I run this particular branch, but our family has operations. Oh shit, tak bych nasral celou Kalifornii, kdybych je postřílel. Vypadá to, že otevření obchodu sousedským vztahu neprospěje. Look around and you'll notice two things. First, we don't lack for security. I'm not worried about anyone breaking in here or stealing our goods. Not that we don't occasionally have attempts, but even those prove useful. Do you know how much target dummies cost? Back to my point. The second thing you'll notice is that we do not sell cheap merchandise. Everything here is second to none. People who buy Van Graaff goods typically don't care where they have to go to get them. Mm-hmm. This place is certainly lively, that's for sure. Did you want to know something specific about it? Ah, the rulers of Freeside. The kings are a bunch of boys who refuse to grow. Rivene, ty moc krát děkuji za 6měsíční půlroční předplatné s Primem. Believe that everyone in Freeside can do whatever they want, provided they can back it up with force, which suits us just fine. When we first arrived in Freeside, čau, čau. The kings protested when we kicked out the original occupant of this establishment. When we reduced several of their members to glowing puddles of goo, their objections vanished. Since then, we've left each other alone. I don't really have much to do with them. They seem to have an aversion to weapons, and those who possess a great deal of it. They're lost. Dostaneme zbraň. Můžeme možná vejít i dovnitř, zjistíme víc prostě o daném perimetru, všechny fintičky, chápeš, budeme se tvářit jako největší kamarádi, až to nebudou čekat. Boom! Milion lootu. Jakoby tohle uděláme. Říkám, že dneska
tohle uděláme, čete. Well, you probably noticed the Atomic Wrangler across the street. That's pretty much the place to go around here. They make it a little loud around here at night, but the business their proximity brings more than makes up for it. Other than them, you're better off skipping Freeside entirely and just heading to the strip. Suits me. Ale nejdřív uděláme všechny questy tady s ní. Oh, there's not much to tell. I was born into a big family and don't get along with my parents. So here I am, as far away from them as possible. You must not know a lot about my family, or you wouldn't have asked that. The Van Graffs and the NCR have been enemies. Yeah, já jsem s nima kamarád. They've tried to block our expansion for years, but we've managed to grow regardless. The problem is, jasný, musíme to dát čete dneska. The NCR is huge now. We're talking on a scale that's difficult to imagine. Time was, we could fight them and hold our own. Not so anymore. My family has enough men and guns to field a small army, but the NCR can field a really, really big army. Fighting them is out of the question now. I've only heard rumors, since this is the furthest east our operations go, but the rumors are pretty scary. They're said to be a huge slaver nation, with all the soldiers obeying their lord with unquestioning obedience. Sounds like a man I'd like to meet. Mm-hmm. Very little, same as everyone else. We attempted to deal with him when we first moved into the area, but had no luck. He must have his own weapons supplies to keep as many laser-armed robots operational as he does. Makes me wonder where they are. Dobře. Bye. Tak jdem na to. Tohle byla dobrá cesta tady přes tyhle ty jako laserové puštičky. Bych to možná aj viděl. Ale já potřebuji plazmové. Já mám na plazmu vlastně přeci perk, miláčci. A tak různě všemožně, jo, takže s plazmou by to šlo pak lépe. Welcome to the Silv. Oh crap. Don't tell me you're my new guard. No, jak to víš? You can always tell a rookie. You look too eager. Get the job a few hours and the shine will come right off. You'll be covering the other side of the door there. Take your position while I get your stuff out. Good. Look around and get a feel for where customers and risks can enter and exit the area. I'll get your gear ready. Okay, now let's get you geared up. First, your armor. Standard issue is your run-of-the-mill combat armor. With a nice dark coat of paint for both brand recognition and sheer intimidation. Yeah, to je ten klasický buck. Cool. Jsem rád, že jsem ho zažil. Guards are required to use rifles. Anything lighter compromises your combat effectiveness. Anything heavier and people are too scared to come in the door. What's your preference? Laser or plasma? To je nejznámější buck Fallouti. To točení hlavy. Proč to dělá tady, to nevím, ale vím, že to dělala i Vanilla. Ale to husťák, jako mám z něj trošičku respekt to okami, jo. Teď... Plazmovej. Nothing wrong with going plasma. Just make sure you hit what you're aiming at. Now that you're equipped, a quick word on the job at hand. In a nutshell, we're here to keep the riffraff away. Levioza. Proto děti neberte drogy, jo. Potential customers are to be permitted normal entrance. That is, after we pat them down for weapons. An unarmed man is a lot less likely to try to steal something with several armed guards around. Don't start any fights. I don't care if some jet junkie just insulted your mother. We're here to promote violence elsewhere, not started here. Lastly, don't abandon your post. We're getting paid to stand next to this door, not talk to someone down the street or head to the casino. That goes double for any thoughts of splitting with that gear. Every now and then, some young punk thinks he can run off with Van Graaff property. Trust me, the rifle and armor are nice, but they're not worth your life. Other than that, relax. Who knows? You might attract a high roller from the Wrangler over there and never have to pull a gig like this again. Nice. Settle in. You've got some hours left before your shift ends. Tak teď nevím, jestli tady mám jako dát čekání.
Nebo ne, to mi klidně můžete asi poradit, já... Jo, dobrý. Dobrý, už přichází, jasně, fajn. Je to celý nějaký teda zabagovaný, čumím, tamhle pán přijíždí, wow. Přitom vlastně nikde jinde než v New Vegas tohle nebylo. Já se bojím, že ten pán už nepřijde. Myslím si, že Boone tady taky. Tady jsou všichni na drogách. Já se bojím. Vegas ho poholčilo. Je to trošku sere. Haló, pane. Je mi to, pane, ale nemůžu vás pustit dál firemní zásady. My totiž jsme trošičku, jakoby řekněme, obezřetní vůči lidem, který umí prostupovat betonem, víte? Vzal byste si zbraně, pak byste utek z dí to, jako... To jako víme. Sounds like a stupid policy to me. Good. Stick to the rules. Naschle. Moc rádi jsme vás poznali. Bacha, za chvilku. Nadechněte se. Ty králo. Čumte další. Cáně. Otázka je, jestli bude plout pod zemí nebo ne. Bacha! Tyba, to je frajer, to je Ježíš. Ten chodí po betonu. Alavone, děkuji moc krát za 16 měsíční resub. To je zabiják. Z tohleto typka mám respekt. Nic, že musíme si oplý? No, should I be? Ne, ale jen tě prohledat. Fine by me. He's clean. See? Not so hard, is it? To bude pruser nějaký. Bacha. Bacha na tu silnici. Typický zabiják. No nevyšel zatím, že jo? Jenom zašel. No tenhle ten prostě... Já nevím. Howdy. I just done broke the bank over at the Wrangler. An excellent heel. Thought I might peruse your fine wares. Maybe lighten my purse a little. Děkuju moc krát, B-Dogu. Děkuju za tier 3 resub. 11 měsíční. Moc děkuju za obrovskou podporu. Vítám tě tady. Doufám, že se máš dobře. Děláš mi radost. Díky. A mimochodem tier 3 a tier 2 to tentokrát mají jinak tenhle ten měsíc. A to je tak, že většinou jsem vždycky měl jednu cenu, jak pro ty dvojky, tak ty trojky a na konci se losovalo měsíce. A tentokrát vlastně díky nakladatelství Krev, tak mám, když tak vykřičník tier 2, vykřičník tier 3, tak mám dost cool ceny, komiksy samozřejmě, a mám 4 komiksy pro tier 2 a 4 trojice zaklínačských komiksů pro tier 3, takže snad budete mít radost. Nejdřív vám musíme prohledat, jestli nemáte nějaké zbraně, jo? Now hold on here. I'm not packing any heat. Ain't my word good enough for you? Prostě ne. I just don't see why it's necessary. Now, are you gonna let me in or not? Ne. If that's the case, then I guess I'll go spend my money elsewhere. Wow, you're a real people person, aren't you? Jdi do prdele. Looks like that guy's headed this way. Don't screw it up. To byl Sin Django, tam byl ten měl celý kabát byl plný dynamitu, to je úplně jasný. To je úplná jasnačka, ale tamhle někdo jde. Okami, tohle ne. Hele, tady. Jo, poprosím Hendu, aby to smazal a není to kvůli Twitchi, ale mě to sere. Jo, bacha na to. Hey, tohle asi u Bejka projde, u mě ne. Ani jako for.
Chudák opilec spadl na úplný dno. Ano, Abbas to fiddly. Ano, ano, ano. Tak. Nejdřív tě musíme prohledat. That's not really necessary. Děkuju, Hendo. I already told you I got this here revolver, right? Taková je politika společnosti. Můžeme tě už teda prohledat nebo jak? Damn, I knew this wasn't gonna work. O do prdele. To je plný dynamitu. Na starý si dorazím aspoň chvíli. Cool, těším se Antemu. Jsem viděl jenom jednou a to v sauně. To před saunou. Zpráva o pomstě. Plastická výbušnina. This I do not need today. Keep your head straight, rookie. Things are about to get interesting. A počkejte, já si tady tamhle nějaký týpek na nás jde, takže to bude průser. Ale my tady máme ještě... A děkuju, Hendo. Všem, který by to mohl zajímat, jestli čtete tohle, jsem nejspíš mrtvý. Jen můžu doufat, že jsem sebou vzal některé z těch třikrát prokletých Van Grafů. Má rodina si zasluhuje při nejmenším tolik. A okej. Tak já budu oblečený, jestli budu. A co když já ne? Já musím, že tam jdu s dětma. Minimálně na začátku. Hey, Simon. How's it hanging? Looks like you've got a little helper today. What can I say? Business has been good lately. I can afford the help. Good to hear, buddy. So is the boss lady in? You know she is. Why don't you go in and say hi? Nah, I got some rounds to run. But do pass along that I'm always thinking of her. Actually, I got a better idea. Make the new hire tell her. You'll do that for me, won't you? Proč to řekneš sám? I would, but I tend to distract the boss lady a little too much. Ten strašný nám do pláži. Ne. Anyway, I got things to do. Later, Simon. Okay. Keep your head, rookie. Let's hope for you yet. It's just about closing time. Let's go see the boss about getting paid. Oh, I'm gonna need the rifle and armor back. Boss's orders. Shit. Takže říkáš, že na konci srazu je možnost, že budeš nahý. Já když hodně piju a je léto, tak většinou končím nahý ve vodě. Jako v nějaký nádrži nebo v nějakým bazénu, nevím, nějak mi to tak jako, nějak mi to přitahuje. To je fakt creepy. Hendo, můžeš mi napsat, že mám vyzjistit, jak ty textury? Textury v New Vegas, propadávající lidi. Točící hlava. A to asi všechno. Děkuju. Měl odpovědět, ne, neskončím nahý a ne, že když se ožereš, stačí ti louže, jak myslíš, že to dopadne? No. Já taky umím jako odmítat úplně v pohodě. Píšu si, přines dětskou vaničku. Přesně, to je nejvíc. Simon's been telling me how it went. Let's do a quick recap. You had a little bit of a hard time following instructions, but didn't do too bad overall. Here's your pay. Unfortunately, I found someone else with a little more experience, and he'll take over tak, the position starting tomorrow. Dobře. Mm-hmm. However, another task has come up that I could use some help with, assuming you're still interested in making some money. No, dobře. There's a deal that we've been working on for a while now, and the buyer would like a sample of our weapons. I need you to run a package out to a discreet location that the client has chosen. Sound good? Okay. Good. Here's the package. I'll mark the location on your map. The buyer said they'd be in town for quite a while, so there's no rush. That said, try not to dawdle. This client could mean big money for us, which naturally means big money for you. No kam? Jistě zátek, to je teda hovno úplný. Hele, musíme tady udělat co nejvíc questu, pak to všechno vystřílíme.
A všechno mám nebo ne? Mám. New Vegas is best. Oh, já tam teď můžu se zbraněma? Přemýšlím, kde je z nich nejvíc nebezpečný, podle mě tenhle hajzl. Děkuji moc, Endo. Vlastně to postavení zádu u těch laserových zbraní bylo lepší. Ale ty dynamity jako těch tady pár je, no. Těsně, bylo to hodně těsný, ano, ano, ano. A to bude potřeba asi energozbroj. Já nemám zbroj. Já nemám zbroj. Sakra. Parťák strašně dobře tankuje právě. Jakoby bez něj bych byl úplně v hajzlu, ale já musím nejdřív sundat toho dole. Toho Baptistu, no. Asi. A asi by bylo dobrý si vzít zbroj. Nad tím tak přemýšlím. Přeci jenom. Jo, takový detail. Vlastně vůbec nevím, proč to dělám, čete, když nad tím tak jako přemýšlím, ale... A takový jsem já. Kde ten? Hejzo. Já mám nějaký, já jsem dostal nějaký achievement! No zase, to musíme nechat prostě, musíme sundat jako prvního. Hajzen se schová do rohu a já pak nic neudělám, ty vole. Myslíte, že to je čete, že to není udělatelný? Nebo ne? Ahoj, najdu někde možnosti, pro které hlasovat v rámci gamebooku. Kapitolik si, ahojky, vítám tě tady, ježiš, to mám velkou radost. Ano, většinou je to, když mám třeba nějakou pauzičku, tak na Be Right Back scéně to ukazuju a vždycky v 10 se tady potom to hlasuje.
Takže pokud to tady s náma vydržíš a tady moji debilitu ve hře a snahu jít po lootu jak blázen, tak v 10 budeme hlasovat. Ty granáty mají nějaký timer za sebou. Oni mají... ale není to blbý nápad. No, pojďme zkusit ještě takhle jednou. Prostě jak mě netankuje von, tak jsem měl v hajzu, no. Ještě toho tichošlápka bych mohl dát. Oni ho fakt zabijou, ty vole. Kurňa. Ne, nedám to ještě. Jako dal bych to možná, ale Boon chcípne. Toho podle mě nemám šanci dát. Já jsem nedal žádný stimpacky, takže třeba jako někdy do budoucna, ale... A vlastně to ještě zkusím. Smrtne, nespilu mi to pořád tady. Já chápu, že jsi to hrál, ale to není tak těžký. Granáty nic nedělají. No, asi mini. Přes mini by to pak šlo. Nejsou, ty dynamity jsou vlastně slabší. Ale mini nejsou vůbec špatný nápad, no, jenom já jen bohužel neumím krdnout tady. Možná lepší stealth. Pak si tady takhle jako čup. Jo. To by bylo cool, ty vole, vlastně. Tak pro ně doděláme questy a pak je všechny zabijeme. To mi přijde jako úplně nejideálnější záležitost do té doby. Počkej, co když dám ticho šlápka? Schválně jenom, jo. Tak ne. Ne. Teď jak se to dělá, to já... co to bylo za smích divnej? Tak to nevyšlo, ale to půjde. Bethesda je přeci synonymem pro zlaté herní pravidlo Loot Everything. Mě to jenom zajímá, jako mě to fakt hráčsky jenom zajímá, jestli se to dá dát, jestli to vymyslím, je to jako puzzle. A ta hra ti dá jako strašně moc lootu a zároveň ti řekne, tady se na něj koukej, ale my ti ho nedáme. Což já té hře věřím, strašně moc se mi líbí, že to takhle udělali. A všem to super, jo. Takže já to jenom fakt chci zkusit. Jestli vás to sere, tak to fakt chápu, ale... Ještě napadla jedna věc, ty vole, čtěte. Jako dokonalá úplně, jo. Tím mě on zabil totiž, hajzl. Vrhač plazmy. Myslím, že teď už by to mohlo jít. Tak. Teď to uděláme následovně, jo. Tyhle, ty tady. Já to uložím. No, teď tam nechoďte. Teď tady z mrdům hodím jednu. Tak. Teď z mrdům hodím druhou. Jenom má tluče srdce. Taková blbost, co to zase ládíku děláš? Vrhač plazmy, let's go. Už jsem odhalen.
To nevadí. No, To půjde. A Boone přežil, takže dobrý. Tak. No to je blbý, že se netrefím dobře. Tak dobře, to asi nepovedlo. Jak to, že jsem chcípnul teď takhle rychle? To je nějaká záhada. Tak, ten je dole. Škoda. Zabij tě ty miny. Já se snažím nehejbat. Rám. Jo, zabíjej. Máš pravdu. Oni mají strašný dosah. OK. Musím ještě dál, no. To se dělal přibližně stejně, jsem takový pako. Ne. Pak vyčištěná voda. Stav. Mě zabili. Nedám to. Dobré. Zatím to nedám. Ale doděláme pro ně questy, čete. A dám to. Přísahám Bohu. Mě jsou prostě nesympatičtí. Hey. Ale vlastně mě napadá... Boone. Fine by me. Potřebuji ti tady vyhodit pár věcíček. Asi podle váhy, když na tě tak přemýšlím. Asi ti dám sniperovku. Ne, to desetíme to, to ne.
Hey. Ty, já jsem se lekl. Ah. Oh shit. Ticho, šlápek se opotřeboval. Wow, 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 to je asi nejvíc ticho šlápek, co se kdy vyplatil. Bune. Mám pár věcí pro tebe. Ale, puška. Oh shit, je kolek svým, ale to... Dobíjející puška, zní skvěle. Gonna be hard covering you when I can't move my leg. Watch out over here. Sakra. Všimli si. Paní si všimla, že na pultíku přední najednou všechno zmizelo. Dobře, tak ještě jedno a já to budu ukládat postupně, jo. To je tak dobrý pocit tohle. Já jako čete, že by se, jako ten koncept, že by se krásně neměl jako chápu, jo. A v reálu ho fakt s tím nemyslete si, ale... Ale tady prostě to nejde. Moje vnitřní jako... Ne, to prostě nejde. Je citlivka. Jsem nečekal, no, že to paní takhle. Pak bude ještě strašně, jestli zvládnu vykrást tamhle to za nima, jo. To jsem taky uložíme. A jdem. Tak. Bune. Ježiš, bacha. Bune seš, ty vole, na mině. Třípa prsková. Je to nějaký, úlet tohle. Třípa prsková laserová puška. To ti asi nedám, to asi chci, člověče. No. Gonna be hard covering you when I can't move my legs. Co si pek? Teď dáme dalšího tího šlápka. A to je fakt nejlepší tího šlápek, co jsem kdy jako investoval. A dáme na zbytek. Tady bych si prosím vzal jedno tohle a jedno tohle a tady děkuju. Já vím, že to je zadarmo, ale moc krát vám děkuju. Tady taky, prosím, takhle dva granátíčky. Počkej, na mě někdo řve, ale zároveň mě nevidí. No, už mi to belanguje, bohužel. Jo. Tak ještě tamhle. Tak. Dobrý, já myslím, že dobrý. A teď co tva chodím? Takže co s tím budu dělat, to vůbec netuším. Mám si steak z Gekona.